Čaute lidi, vítám vás u svého druhého let's play, tentokrát na hru Shakes and Fidget. Jak můžete vidět, tak mám 144 na S6 a rozhodl jsem se dnes natočit o našem cechu. Dokončíme hospodu a nyní se vrhneme na náš cech. Náš cech byl založen asi já jsem tu teda přišel nedávno, ale určitě ho založili už. Náš vůdce cechu je Infinity, jeho level je 280. Jak můžete vidět, určitě to hraje dlouho, protože je skoro celý epic, celý, no. Druhá postava, tento také hraje určitě hodně dlouho, protože je level 290 kousek do žebříčku v top 10. Další postavou je Fantoma, jak vidíte, jeho útok je opravdu velký. Další postavou je Snace, je to válečník. Moja, také válečník. Mirok, 40. Travis, střelec. Marioneta. Renča 123. Negr, opravdu dobré jméno. Lukostřelec. Carlos 7, válečník. Darwin. Tuhle tu postavu jsem mohl dostat, ale nedostal, protože se to nějak nepovedlo. Sav 3, válečník. Euromoist, liberecký párek. Okýs CZ, Anastázie taky lukostrelec. Vojtík 69. Kivan lukostřelec. Majo 20 Magic. Flipy válečník. Smolař lukostřelec. Karian válečník. Bersek válečník. Kiaras. No, jak můžete vědět, tak je nás tam fakt hodně. Končí to, mám pocit, mnou. Když se vlastně můžete podívat do cechu, tak tady uvidíte velkou řadu našich lidí. Jsme jako fakt rozvinutý cech. Máme bonusy 188% a vrhneme se na podzemí. Dnes ráno jsem dal podzemí, ale mám pocit, že tohle to nedám. Zkusíme ještě za houbičku. No, vidíte, že mu beru fakt málo, ale snad se to spraví. Skočíme ještě do arény. Jako střelec. Ano, vyhráli jsme, to je skvělé. Máme 63,88% album. No a nyní si můžeme vrhnout na hospodu. To je tak vše. K příštímu let's play vám natočím Counter-Strike, jak hraju s Vojtou. A věřte tomu, že je to opravdu zábava. Takže čaute!